Dobrý den, nacházíme se v lyžařském areálu Telnice, kde mám pro vás na prodej rekreační chatu. Pojďme se na ní podívat. Proč právě chatu na Telnici? Protože se nachází v Krušných horách, na strategickém místě mezi městy Ústí nad Labem, Teplicemi a Děčínem. Zadní Telnice je známé lyžařské středisko, které nabízí zázemí jak lyžařům, tak i milovníkům běžek. Telnice není jen zimní obcí. Jak je známo, Telnice nabízí i přírodní koupaliště Oprám, ve Varvažově i cyklostezky. Co se památek týče, pak určitě stojí za zmínku novogotická kaple a přehlédnout nelze ani památník napoleonských válek. Zadní Telnice má zajímavé prvenství, kde bylo v Československu v roce 1965 použito první umělé zasněžování a také zdejší černý slavomát patří k nejprudším českým sjezdovkám. Uvidíte sami, že obec, kde se chata nachází, má opravdu co nabídnout. Zaujala vás nabídka? Jestliže ano, tak mě neváhejte kontaktovat a domluvíme termín prohlídky. Hezký den.